Dobrý den. Dnešní video je zaměřené na měření dechu. Uděláme si test, zdali naše dýchání je funkční, to znamená, že dělá dobře našemu tělu po fyzické i psychické stránce, nebo je dysfunkční. To znamená, že škodí našemu fyzickému tělu, anebo i psychickému. A proč vlastně zjistit vůbec, jestli dýcháme funkčně nebo nefunkčně? V 50. letech ukrajinský doktor Konstantin Pavlovič Butejko zjistil, že mnohé civilizační choroby vznikají v důsledku zrychleného dýchání. Zjistil, že je zásadní příčina způsobující více než, a teď dobře poslouchejte, 150 různých civilizačních nemocí a chorob je chronická hyperventilace. Od astma, alergie, zánětu hrdla, přes kardiovaskulární potíže, cukrovku, až po mentální onemocnění. Takže vy máte možnost posoudit, zdali opravdu dýcháte tak, že tělu děláte dobře, anebo naopak tělu škodíte. Je to velice jednoduché. Stačí vám buď to hodinky, potřebujete mít vteřinovou ručičku, anebo v hlavě počítat vteřiny, nejlepší bold score, neboli kontrolní pauzu, zjistíte ráno, když se vzbudíte. Ten test je následovný. Budete normálně dýchat, je to neslyšný nádech nosem, výdech nosem dvakrát po sobě, to znamená nádech, výdech, ještě jednou nádech, výdech a po druhé, když budeme vydechovat, tak si zadržíme nos. A budeme od té doby, buď pustíme ty stopky, anebo budeme počítat vteřiny. A budeme to dělat tak dlouho, dokud neucítíme první signál našeho těla, abychom se nadechli. Jakmile ucítíme ten první signál toho potřebného nadechnutí, tak se normálně nadechneme, zapamatujeme si to číslo a dýcháme zpátky zase nádech, výdech. Pokud ucítíte po tom výdechu, po zádrží dechu, zase se nadechnete a budete mít zrychlené bušení srdce nebo zrychlené dýchání, tak to udělejte znovu. Tady není za úkol udržet co nejdéle dech, ale abychom zjistili, zdali dýcháme opravdu funkčně nebo dysfunkčně. Takže pojďme na to. Nadech. Zadržíme dech a počítáme vteřiny. Tak já chvíličku počkám. Tak to číslo si teda zapamatujte, můžete potom už normálně dýchat. A teď si řekneme, jaké jsou tady ty výsledky. A pan doktor Butejko tvrdí, že pokud ta zádrž dechu byla do 25 vteřin, tak je to vlastně dysfunkční dýchání. Opravdu tak většinou dýchají lidé, kteří jsou astmatici, alergici, lidé dušní a lidé, kteří mají opravdu nějaké zdravotní problémy. Od 25 do 40 už je to lepší to dýchání, ale je stále co zlepšovat, protože opravdu zdraví jedinci dýchají, nebo respektive ta zádrž dechu je od 40 do 60 vteřin. Takže jak jste byli daleko od 40 do 60 vteřin? Pokud vás to zajímá, chcete vědět, jak na svém dýchání pracovat, protože je to pouze otázka času, kdy vám to tělo projeví i do budoucna. Zdali dýcháte dobře nebo špatně, musíte to vlastně vědět i sami. A zdali chcete něco dělat pro sebe, pro své tělo, pro své zdraví, pro svou i psychickou a duševní pohodu, tak určitě se dívejte na další videa, protože se o tom budeme bavit. Budu ráda určitě za like, za odběr a mějte krásný den. A do komentáře určitě napište, jaké jste měli bold score. Krásný den.